Ne, ona už se naklání. Tak to bych asi měl odejít. Jdeš Tyba, ty už jdou, hrát. už jdou! Ty vole! Oh. Ty vole, ty vole! Ty vole, tak to už. Tak to už nikam nejde. Okej. Okay. Co tady dělat? Já jsem se přes něho nedostal, prostě. Pomoc, pomoc! Survej, Ralok. Easy. Tohle se potápí, a dobrý, on se potápí dřív. Můžu potom šplhat? No tak si máš teďka lepší pozici do gale. Ou, co se tam stalo? Já si myslím, že to můžu líbnout rychle, to už nestihnu ale líbnout, to bylo tak rychlý. A teďka musím, že Ralk nemá kam by vyutek. Ty vole, jsi spadl z mapy. Ou, ou. Šplhej. Not my entertaining as fuck. Šplhej. Šplhej, jo. Šplhej, doge. Šplhám, doge. Dělej doge nahoru. Vidím, mám se žraluka. Žraluka. Ty vole, já chci nahoru úplně, ale. Já jsem se dostal úplně nahoru, když jsme to hrali s RBM. Víte, ne? Já mám budlou ruku. Ty vole, ne? Ty vole. Ne. S Bohem. Já dostal do oka ještě, no. Ty vole. Dej mu flakana. Už tě mám, už tě mám! Žralek. To nemáš. Oh. On se nechce. Ne. Jo. No to si nevěř, tak mohl. Ty vole, tak jo, tak jo, tak jo, tak jo. Chill, chill. Tak jo, oh no. Hi. Já budu dám ho, já počkej, proč chytil mě? Pocket lost strike again. No tak GG doge. Ty vole, já ho ještě zvládnu, ale... Vyhrál jsem zase. Nebreč, ne, prostě si prohrál. Ouč, sakra. Rychle, rychle. Co potom jim se, jo? Okej, to už asi nedávám. Ne no. Jo, teďka tě mám. Jo. Kde? Kde má koho? Už nemůžeš ptát potom se to. Co? Měl takový mezerník. Aha, mě se buknul ocas do podlahy. No počkej, já vám tě nebudu. What? Ty to udělal, Luka? Vyskoč nahoru. Jo, drž se ho, drž se ho. Třeba tě dotáhnáš na loď, doge. No jako já doufám. Skákej nahoru. Ty vole, on mě tam nechal. Ty vole. Oh yes. A stávej, haaa! Ty bože, bože, zdrav! No, stávej, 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 ty vole, tak teď už se asi neprobudím. Tak to to dabal. No, jako já se vyvodil, takže já úplně neprobudím. Cože? Oh no, Darwin, hehehe! Já nevím, tak to nevím, jak dopadne tohle, to nevím, jak dopadne. Ty vole! Ty vole! Oh, oh, to bylo drstý. Jo. Tak to je zase clean win. Tak když tam skočím do ge. Ty vole, ještě tam po něm jdu v žralce. Počkej, vidíš mě do ge? Ty vole. Ale počkej, ten odpadek se k tobě blíží. Ty vole. Ty vole. Ty vole, já to prohraju. Ty vole. Tak má další lucky win, no. No, ty vole, teďka je jako ve zlým stůl, že jo? Oh, to už nestíhá, ale doge.
Počkej, ještě to vyřeším s tím žralokem, vidíš to? To už nesím. Jo, jak ho dávám, ale no, vidíš to? Ale... Ty vole, tak to jsem dobře. Oh. Jakou rukou tě držím, doge? Já jsem omráčenej. What the fuck? Co mám dělat, doge? Nevím, chill. Já nechci ještě. Doge, ale jenom trošičku živější.